tak za prvý teď máme konečně i logo je vidět. Takže... Ahoj, všechny vás zdravím. Mám tady takový představení jedné věci. Bylo o tom Geek Boy na jeho kanále. Takže mě vlastně na to upozornil, aby člověk věděl, jak se dá totiž natáčet. A je tady taková chytrá věcička, která se strčí jen do USBčka, aby tam normálně připojíte HDMIčkový kabel, pokud máte doma nějakou kameru, která to podporuje, která má to mini HDMI, tak je to úplně nejlepší řešení pro to, abyste mohli mít krásný obraz. Já mám tady GoPro Hero 3 Plus a vlastně to připojíte takhle ze spoda, dáte HDMIčko, do GoPročka dáte mini HDMIčko. Tady to strčíte do USBčka a normálně pak už se v tom OSBčku se to normálně zobrazilo všechno. Bylo to hodně rychlý, hodně jednoduchý, fakt jsem koukal, že to opravdu funguje a je to super. Je pravda, že Geek Boys mluvil o nějaký té kartě asi za 3000 nebo za kolik to bylo, ta, co se jako tady dá koupit. Tady vidíte z AliExpressu 99 korun, přišlo mi to za 10 dní. Dávám do popisku link tady na toho člověka, kde jsem to kupoval, všechno bez problému. Jako myslím si, že za ty peníze hodně muziky, protože jsem přemýšlel, že bych koupil nějakou webkameru a webkamery se pohybujou úplně nesmysl. Jako. Jo, když chcete nějakou dobrou webkameru, tak prostě to máte, já nevím, 3-4 tisíce. Já jsem tenkrát koupil GoPročko 3 někde úplně ve výprodeji, koupil jsem to sam za 15, to je úplně originálně zabalený, že jsem tomu snad ani nechtěl věřit, že to bude, leželo mi to tady 2 roky tyka ladem a vidíte, každá věc najde svoje využití. No a momentálně si myslím, že ten obraz je fakt dobrý a jsem fakt spokojený. Nic, vy se těšte na další porci pořádných videí, teďka začnu natáčet hry, nějaký streamy budu dělat, pak budu dělat cokoliv, na čem se dohodneme, prostě pište dolů do komentů, dejte like, odběr, koment a těšte se na další videa, že fakt to bude banger, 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 banger. Tak se mějte krásně, čau.